jo, podívej jak ho tam. Podívej jak ho tam trčí ty tí chlupy, ty hudo, to je masakr. Jeden na tu chem. Z každý strany a v prostřed taky jeden, okrasnej. No. Ale tváří se za rytě. Vypadá to, že mě nechce. Takže průtor. Motorkový průtor. To bude horší. To už tady poprvé vypadá. Nikdy. Asi zámejte výstupy. Kromě připadá jako kdyby si někdo řekl, hele, on pojede někam s kamšou na motorce, tak pojedem taky, ne, já utem, někam na vyhod. Budem se jim stojit. Cože? Thank you.